Čekám na pořádný zvuky. Lepší, lepší. To zní jako ten zářez. V batohu. Až dole. Kájo! Zachrání mě! Ježišmarja. Kaze, ty couváš. No tak. Hele, loupou se ti tejpy. Ty kráso. Ne, no tohle vezmi si, co? Já nevím s tou mojí váhou. Já tam půjdu až. Jsem zvědavej, kam tam Zdenka až zatluče. Počkej, netáhej! Omlouvám se. Tam nejdu ještě. Tam nejdu, tam je Karel. Já se omlouvám. Teď máš pomoct, Karle. Tí strčí do boku a nazdar. Schodí tam a nechá. Strčit do botu. Já si udělám krásné Tak bikínky. a teď se uvidí, tyjo, jestli Grand Prix je, to bude opravdu Grand. No. No, ručičku nebo nechceš? Klesáš, Kubrte. Jsi za mnou? No jasně. Netahej mě ještě. Netahej mě, bejku. Já vím, držím. Jo, táhni. Jsem řepa, ty jsi Krásný. moje myška. Jo.